Takže nazdar, vítám vás u dalšího videa, je to zase Limbo, protože se vám prej líbí, tak určitě budu pokračovat a jsme teda tam, kde jsme minule skončili. Tady asi vylezem nahoru, protože neumíme plavat a dozvěděl jsem se, že hledáme svoji sestru tady v té hře. Takže asi hledáme sestru. Jo, aha, tak asi odtlačíme tu bednu. Takže líbí se vám ta hra očividně, takže nemám důvod přestávat natáčet Limbo. Takže tak, teď je tady žebřík. No a když to ucpu, tak mě to tady utopí, ne? A tak třeba vylezem tam, já to zkusím, uvidíme. No, překul se, přes to dělej. Hele, třeba počkej, zatáhnu tu páku. A co se stane? Jo, takhle, aha. Tak počkej, já vylezu potom, a co tady, tady nic, aha, tak jo počkej, tam jsou ty, ne, tak teď už asi umřu, teď to jinak nevidím, takže já skočím do vody, tam totiž jiná cesta nebyla, a musíme to udělat nějaký jinak. Jsme spadli až na dno skoro, tak počkej, mám tu bednu. Chytil, tak, jedem. Aha, no, tak jo, omlouvám se za střih, já jsem to asi střihnul, nebo určitě jsem to střihnul, ale jste to možná neviděli, tady jenom něco spravím tak. A myslím si, že by to, pardon, myslím si, že by to mělo být takhle nějak, a že tady pak zatáhnu, dolů běž. Tak, a teďka jenom vy to, ta kostka vyplave. A toto ještě musím oddělat, takže ještě to oddělej, oddělej se. Tak, dobře, skoč nahoru, hop. Jo. Snad to vyjde. Mělo by. Teď jsem úplně napjatej. Tak. Jo, ta voda poteče dál, aha. Tady jsou ostně, ale tady je další bedna. Tak já nevím, kam si mám dát, asi tady, co někam. Tak, takhle. No, nepřevrať se. Tak, fyzika opravdu propracovaná. To už vyskočím. Tak, jo, ona se už potápí dokonce. Zajímavé. Ty jo, teď už teď hrají tady dolů, takže to bych se tam měl aspoň podívat. Nevím, jestli jsem se měl skočit nebo ne. Ale klaplo to. Co to je? Vůbec netuším nějaká to, ale já bych se radši dostal někam. Počkej, dolů běž? Co je tady? No tak to už asi nepřežiju. Bezva. A ne, zase jsem se utopil. Nevím proč bych tady, co je to ten balon tady? Co má znamenat? Netuším. Teď si buď zabiju, nebo... Jo, já jsem si zlomil nohy trošku. Ale nemám chodit až dolů, teď už to vím. Tak. Takže tady a tady musím vyskočit. Ne, mi se tam nepodařilo vyskočit. Tak, ještě jednou pak. No, už mě respawní. Tak, no teď tedy nevím, jestli to klapne, ale snad jo. Jo. A já teda se zkusím podívat tady nahoru. Ne. Je špatný. Tak, hop. A co je tady? Nějaká bedna. A nejde nějak vzít, co? Jenom postrčit, ale to mi nějak nepomůže. Já potřebuji ten balon tam nějak dostat. Teď už ale ne. Bezva. Tak, utop se. A musíme tam nějak to pořešit. Ale nevím jak. To v tom bude ten problém. Hele, tady, když to oddělám, tak on ten balon se zasekne tady. Takže já do něho budu muset něco...
Nějak postrčit ho. Leda tady tímhle zase. Ne, tak ne. Nebo možná jo, hele. Počkej. Hele, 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 hele. Tak. Ne, to neklaplo. Tak já nevím. Jsem úplně přemýšlím o tom, ale nějak se mi nedaří. No, toto musím otevřít, to je jasný. Pak už mi to nepomůže. Jdem to vyskoč. A či bych na ten balon skočil? Se... Jo, jasně, aha. To je blbý. Ne, teď tady jde kolem kamion, já jsem si nezavřel okno. Zajímavé. Na mozkové buňky, které u mě chybí, takže... Počkám teda, až to jakoby se utrhne. A pak do toho zkusím bouchnout, jakoby, že to postrčím. No, teď jsem si... No. Jo, počkej. Možná, když ono to vyskočí, tak já to mám rychle zavřít. A jo, a strčit do toho, jakoby pak to odkutálit, jo, tak to zkusím. Teď mě to napadlo. Teda nevím, jak se mi to povedlo, ale něco. Tak. Takže, teď to musím otevřít. Jenom tak, aby tam proletěl ten balon. A až se utrhne a bude tam, bude za tím, jakoby nad tím, tak já to zavřu. Hop. Tak. A co teď tady? Teď si na to stoupnu jako, a nebo ono to protrhne. Nevím. Bude to těsné. Tak, a co to tady jako udělá? Jo, a já si na to jako stoupnu. Ne, jo, takhle, aha. Ono to zvedne tu desku asi teda podle mě. Wow. Promakané. Hop, tak, dobře, jsem v bezpečí teda za vodou. Takže teď se neutopím, teď mě tady jenom propíchnou indiáni z minulého dílu. Páčky. Já tomu rozumím docela. Ale co je ta druhá nahoře? Ne, neskákej tam, proč tam skáčeš, ty jsi ale blbej. A jak se teď, jo, on tam ještě vyskočil. Expert. Tak já skočím zpátky, jo. A dám to ještě kousek výš. A nevěděl jsem, jestli se dostanu k té pášce nahoře, takže... To se stejně dostane jenom takhle. OK, nechám to zatím otevřený, zatím mi to v ničem nevadí. Až mi to bude vadit, tak se vrátím. A hop. Jo, a myslíš, že tam jako teď skočím, jo? Jo, skočím. Hezky. To je fyzika. Tady když sice skočím, tak to je sice hezky, ale... Ještě budu muset dostat tady tuhle vodu zpátky jakoby do tamté nádrže, což teda nejde podle mě, ale třeba když to zavřu, tak se nic nestane, protože to je jasný, ale to je divný. No každopádně to můžu zavřít, jo. Uvidíme, jestli tam něco nahoře se nestane. Ale nevím, co by se tam mělo stát, takže... Leda tu kostku tam prostě nějak přepravit, jo, ale... Tady sice žebřík, ale ten je někde v pozadí. Jo, počkej, leda, že bych zase zatáhl za tohle. A rychle skočil na to. Kam mě to vyveze? Tady. Tady ale nic neudělám. Takže teď já tu vodu musím přepravit zpátky.
Tak já jsem to asi měl nechat otevřený, co? Počkej, teďka musím tady toto dát dolů. A teďka ty hladiny jsou stejně. A teďka tady dole to otevřu. A pak tam nahoře zatáhnu za tu páčku. Tím pádem by tahle měla klesnout a to se zvedne. Epické. Hop, skoč. Pohodě. Tak, teďka zatáhnu za tohle. To kleslo. A teďka, když to budu zavřít, tak sem ale zase nevyskočím. Já potřebuju dostat sem jakoby ještě na tuhle stranu doprava vodu. Jenomže to neudělám už. Leda, bych to nechal dole. A pak to tady prostě zavřel, ale jinak nevím teda, no. Tady to zkusím ještě teda zavřít. A teď, když to zvednu, tak ta bedna tam klesne, takže to mi nějak nepomůže. Takže ještě tam zkusím přejít, jestli náhodou. Když to co zvednu, tak tam to klesne, to je jasný. A když to dám dolů a skočím na to, když to takhle zatáhnu a ještě to nestihnu proběhnout, tak tady něco bude. Toto je ten žebřík, ten je tam prostě vzadu. Není tam třeba té vody tak málo, že se neutopím? Ne, je jich tam hodně. Jo. Jo, takhle, teď tam není vůbec nic. Což já teda potřebuju, aby tam aspoň něco bylo. Tak jo, jdem znova. Takže zatáhnu za páčku, to se tam, no. Co kdybych to dal jenom do nějaké úrovně, jak je to potřeba? Takhle? No, to ještě nevyskočím. To bude do té stejné. A tady, no, motorka jede venku, ale nevadí. No a teď co tady můžu udělat? Teďka tady přeskočím, tady můžu vyskočit tak. Když teďka toto hodím dolů, tak myslím, že tam nedoskočím. Ne. Že bych odsud prostě přeskočil, ale tam navrch nevyskočím. To ne vůbec. No, ale nic, žádnou jinou páku jsem tady teda neviděl. Já bych zase jakoby tu vodu potřeboval dostat zpátky tam. Nebo ještě vydrž, ale. Nejde to zatlačit? Nejde. Tady odsud tam neskočím. Tím nepohnu. To je na místě. Voda, že bych tam připustil trochu vody. Ono by to začalo nadnášet, no pak už bych s tím měl pohnout v pohodě. Tak, jenom trochu. Ještě. Jo, teď už. No, já to vyzkouším. Teď už by to mělo jít, že s tím jenom pohnu kousek s tou bednou, ale zase v čem mi to pomůže, že jo? Dolů běž. Jo, to se utopím. Bezva. Že bych to zkusil offscreen vyřešit, ale tak s tím nepohnu prostě s tou bednou. Tady to teď takhle. No, zajímavé. Já vím, že nějak moc nemluvím, ale protože se fakt soustředím, abych to zkusil jakoby takhle. Tam nevyskočím prostě. Ještě něco, jako bych tady
potřeboval. A teď tam nedoskočím. A proč jsem tam předtím nevyskočil? Zajímavý, nevím, nevím. Asi jsem něco dělal blbě. Takže jsem nějaký mozkožrouti na zemi. A já zase nevím, jak dlouho natáčím. Je, ne, doufám, že mi zase nebude žrát něco mozek. No jasně, bezva. Super. Úžasné. No. A jak tomu jako zabránit, když nemůžu ovládat čipky? Teda směr šipky jako mačkám, ale to je mi úplně k ničemu. Takže nechci chytit mozkožrouta. No, už ho mám. Na druhou stranu běž. Ty jsi ale blbej. Tady nemůžu být, já tu vodu musím dostat nějak pryč. No, ale nevím jak. Tak. Tady. Já si to nevezmu. No a jak jako co tady mám jinak dělat? Já počkám, on se houpe, takže až bude na... Jo, já se takhle půjčím. Ale nevím teda, co s tím udělám. Snad to bude odtlačit až tam. Nepůjde. Tak to je špatný. Sice vyskočím sem. Ale tady už nic není. Rošláhnu zase mozkožrouty. A tady nějaké lano. Ne, to je hnusná voda. Tak to nepotřebuju. Potřebuju něco. Cokoliv. A co kdybych třeba si tu bednu hodil kousek k tomu a strhnul to dolů? Ne. Pardon, opět jsem to musel stříhnout. Akorát ten mozkožrout jsem si všiml teda, že tlačí tu bednu. A no, takže já vlastně s tím nemám práci, já teď nedržím vůbec nic. A jestli on to třeba vzdá po nějaké době, nebo já nevím. Zkusíme, necháme ho chvilku. Třeba. Ano, opět tam byl střih, takže opět někdo něco chtěl, takže je to trošku takový rozhrkaný teďka. No, takže nic nedělá, tak já zkusím vyskočit, ale to mi nepomůže, protože tam bych spadnul do vody. A tady. Hele, tady už se otočil. Aha. Teď neovlo, teď jakoby můžu já v pohodě, ale ještě si tady kousek upravím mikrofon. No a co tady? Je takhle. Super. Já můžu jenom skákat, takže nic jiného nedělám. Hele, on se zase otočil, to je blbec. Hop, vyskoč. No a on furt jde dál a dál, no tak jako super. Tak co je nahoře? Tady nic není. Tak, teď se schytil tady, to je super. Tak to je epické. Tady budu chodit jak magor. Protože ne, tady nemám, co bych dělal teďka. On se furt otáčí jenom. No, takže teďka umřu prostě. No, to je bezva. A co já s tím mám jako dělat? To nejde. Jo, aha, tak asi to má, asi to tak nějak má být. No, tady on se otočí, jde zpátky. Já ho můžu akorát tak urychlit, ale to je tak všechno, co já můžu. No, bez vám, teď jsem umřel blbostí svou, teda. Ale, je to takový jako, že fakt nemůžete prostě ovládat toho panáčka, je takový blbý. On reaguje, myslím si, na tu vodu.
Ale když tady po něm teče voda a nic mu to nedělá. Tak jít se nahoru. To je jediný po žebříku, teda nemusím. Teda po žebříku teda je to na mě, ale... Tady nevím, co bych dělal. Tady můžu být opřený do bedny. Já bych řekl, že spíš z druhé strany to mám mít opřený tu bednu, ale... To je demotivující, když jste furt tady. Tak, běž, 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 jsi pomalej, proč nejdeš rychlejc? Zajímavý docela. A tak já to asi prostřihnu a budu zpět. Jo, tak jo, podařilo se mi aspoň teda dostat takhle. Ale takhle, teď jsem to vyskočil nahoru a to jsem neměl asi dělat. Ale podařilo se mi teda dostat jakoby za tu bednu, kterou mohl teda asi někam odtlačit. Dělej by zpátky. A ukážu vám, jak to provést. Je to hop, jedno, tak, hop, šup, ještě. Tak, vyskoč nahoru, hopla, tady se otočí, já ho jenom urychluju, já nic jiného nedělám. Tak, tady takhle normálně jde, tady se zachytne a to je tak jediný, co já tady teďka můžu udělat, ale to je všechno. Nevím, co jiného bych tady mohl, no super, jako jsem zas mrtvej. Vůbec netuším, jak to vyřešit. Já to ještě promyslím a budu zpátky teda. Tak jo, jsem tady uvízlej na těch šipříkách a vidím, že tam se vyvalí prostě nějaká trubka. Takže na to si asi stoupnem. Ne, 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 ne. Aha. Tak jo, on má ještě právě tam muskožrouta na té hlavě. A pořád neovládám směr. Vždycky jenom rychlost a to. Takže já to musím rychle jakoby přesprintovat na druhou stranu, abych otočil svůj směr, i když vlastně ne. Já si teď jenom počkám, skočím na tu trubku a on bude teďka doleva, takže když tak vyskočil zase na žebřík, abych zase skočil. No, to bude ještě zajímavý. No, můžeme to zkusit, že jo, to nám nebrání. Každopádně urychlí to. Tady kdyby se to zpomalilo, to přidávání té vody. No, tam je ta trubka. A teďka vlastně... Tak já na to skočím těsně. Já bych na to měl skočit teda těsně předtím, i kdybych si otočil ten směr. Teďka vlastně to nebude fungovat. Takže i kdybych na to teďka skočil, tak on skočí zase jakoby na ten žebřík. Tam, no. No, tak to jsem nechtěl, no. Tak jo, ale už vím, jak na to, už vím, jak na to. Takže už vám to ukážu. Teď mi to došlo. Takže, jdu tady, musím rychle, abych rychle změnil směr na druhou stranu. Teďka utíkám zpátky. Přeskáču tady ty uvolněné trubky. Ještě furt dál. Tady vylezu na žebřík. Skočím na další žebřík. Z toho žebříku tady pryč. Na tu bednu takhle tady. Všechno musím rychle. Tady se změní jeho směr. Teď tady musím, nebo ne, nemusím pomalu, ale prostě jdu zpátky. Teď skočím na ten žebřík. Tak, skočím na ten druhý a teďka jenom počkám na tu trubku. Takže to snad by to mělo fungovat, že až bude vlastně ta trubka někde v úrovni teďka, jak jsem tady, tak bych na to měl skočit. A mělo by mě to vyvíst nahoru a tam už pak se mě to snad sežerou, protože už mě to štve. Je to velmi otravný. Tak, musím počkat teda, až to vyjede na ty bodály, tam bod, jak se tam říká, nevím, ty trny tam. Tak, ještě, aha, tu jsem, dobrý, v pohodě, hop, ham, super, můžu zběhat volně, svobodně. Tak jo, dejme tomu, že jdem nahoru, když tady všude teče, ne, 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 když tady všude teče voda. Já dobře v pohodě. A jo, tady je další žebřík.
Můžu na ten, jo, tady toto nejde. A tady taky ne. Bez dva. Jo, tady asi něco mám udělat. A voda už teče semka, ne? Se mi zdá. Ne, teď jsem spadnul. Ale přežil jsem. Jo, ta voda, ne to. Ta voda nepadá. Teda nestoupá. Takže to je v pohodě. A tam je nějaký lano. Tady když skočím, tak jsem mrtvej. Nebo to stoupá pomalu ta voda? Ne, nestoupá vůbec. Ne, nechtěl jsem skočit, já jsem zvyklý. Vždycky jenom... Počkej, co je to tady? To je to. A... Hop. Ne. Tam asi už nic není, co? Tak nevím. Tak ještě teda zajdem nahoru. A zkusíme tam se ještě porozhlídnout, zatím jsem tam tady nic neviděl. Tady nic nebylo. Jo, tady nic není. A na druhé straně... Jsem se řekl, že to je zase ten pavouk. Teď tady někam jdu, ale nevím kam. Jestli někam... Já tam nevidím vůbec nic, takže... Když vylezu, nic. Zajímavé. Jestli je to bug, nebo je to tady schválně. Nevím, ale tím pádem, proč by to tady bylo? No, to je zajímavý, to je zajímavý. Tady je jenom nějaká liána, kterou teď nemůžu vzít. Ne, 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 já jsem tam nechtěl skočit. Tak jsem se utopil. Tak jsem aspoň zjistil, že tady je voda. Bezva. Respawní mě. Jo. No, takže to jsem zvědavej. Co tady jako... To nepřeskočím přece, ne? Hop. Jo, přeskočím, aha. Tak, to jsem nečekal. Že to bude takhle. Indiáni, indiánská vesnice. Že jo, bez tak. Ne, měl skočit. Ty jsi troll. Tak jo, respawni, respawni mě. Vyzva. Jsem si myslel, že tady budu nějak muset přemosťovat tady tu díru. Ale vidět, že ne. Teďka tady přeběhnu, vidím vesnici a skoč, jo, tak a teďka předpokládám, že se tam musím zachytit o něco, co je na zdi, co nevidím, jo, o Turínu nějako, nebo o kap, já jsem myslel, že z toho mám skočit dolů, tak jo, tak ještě jednou teda, to jsem čekal, že to nebude padat. Tak, vyskoč tam a jdem nahoru a uvidíme, co se stane, když toho neseskočím. Tak, bezva. A já už chci ani ty indiány. To je obyčejná voda, jo? Jo, dobře. Lolho. Nza. Že jo? Ne. Tak jo, tady je nějaká ta kirina, tak já zkusím slít dolů. Akorát to docela prská, to by toho bych se docela bál, ne? Snad, nevím. Hotel. Wow, našli jsme hotel. To nepřeskočím vůbec, jako to. Tam musí být nějak zhodit ty písmena, nebo nevím. Tak, nebo na ně skočím, na ty písmena. To bych taky mohl zkusit, i když to by mohlo bolet, možná tu elektřinou tam. Ale z toho asi ne, takhle se zkusím rozběhnout. Ow. Tak jo, dostal trošku asi šok. Hleda, že až to nebude jakoby zapnutý, tak já mám skočit. To by taky možná šlo. Tak, teď se to zapne. Ještě ne, až teďka. Au. Au. Musím dřív, já jsem se tam blbě otočil. A nebo si hotel necháme na příště. Hotel si necháme na příště.
ať uvidíte, co je to tady v hotelu. Já teda nevím vůbec nic, takže pokud se vám to líbilo, můžete dát like nebo napsat komentář. Taky se podívejte na Facebook, facebook.com/gordonslp. Tam dávejte fotky, všechno, cokoliv, pište mi. A nebo na e-mail, ten je v popisu kanálu. A nebo taky na Skypeu jsem gordonslp. Můžete si mě přidat, píšu si s lidma. Nevidím v tom problém a uvidíme se příště, takže čau.